nového, nového není de facto skoro nic. Momentálně jsem začal s přípravou na letošní sezonu, kdy jsem závěrečný rok pak úplně vypustil kvůli drobným zraněním, jsem přestal trénovat, aby jsem se odpočinul a pomohlo to, takže teďka jsem akorát plný jakoby odhodlání a motivace se pokračovat dál v tréninku. Závodní plán je hlavně teďka v červnu obhájit titul mistra světa a potom budu pokračovat dál s přípravou na podzim, kdy se opakujeme mistr univerz, kde bych chtěl konečně taky skončit na nějaký medailový pozici. Chtěl bych jim vzkázat hlavně, aby se jim v tomto roce dařilo všem, hodně zdraví, štěstí a hlavně ať sportujou a vydržíte.